Ahoj, čau, vítej mezi námi. Čím jsi přiletěl k nám? Teleportom. Privát, kde to stále žije? Život je zábava. Vy vypadáte, jako kdybyste byl Jarův bratr. Kdo se chce spýtat tu hloupou otázku, co budete robiť? Konečně, že talent. Jistě na hranici geniality. Co s tím teraz, že? Česko-Slovensko má talent. V neděli o 20:40 na Jojke.